Splněnej jsem. To na YouTube. Jo. Nějak 13 před koncertem Justina Biebera. Tohle asi budu muset střihnout. Tak, nám hodil slušný záda. Takže dneska první video. Máme den do odletu. Ještě bohužel musím naposledy do práce, ale to se nějak zvládne. Takže dneska poslední do práce, jdu trošku pozdě, protože jsem musel koupit, mohl vyzvednout v Alza Boxu jednu hrozně důležitou věc, jinak bych nemohl odletět, a to je tady ta vysvěčka na kufr, pro mě, pro bráchu, takže to bychom měli splněno. Dneska natočíme nějaký videa tady v práci, protože mám tady ten skvělý stativ a možná něco ještě ukážu z práce, ale spíš nějaký takovýto balení a prdele, zřizování, takže takhle no. Jezdíme z práce, konečně je to paráda a teďka už jenom počít objektiv od Pepíka veselýho a je to ready. Takže už jsem takhle těším, už mi ty minuty ubíhaly hrozně pomalu, takže snad to bude konečně tady zítra. Jsem si začal ještě na pivko k kohoutům. Takže to je potřeba před cestou, takže na zdraví. Kalifornie je někde bylo po pracovním dnu a to je asi poslední český pivko na dlouhou dobu, se tam pak nebudou nějaké močky, jinak sponzorem dnešního videa je Velo. Díky moc Velo za sponsoring a za to, že můžu dělat to, co dělám. Třeba žít a fungovat. Takže já teďka používám ten stativ jako držák, což je jak hrozný debil. Ale whatever, musím se naučit vystoupit z komfortní zóny a natáčet content prostě tady na kameru před ulicí lidma. Každopádně jdeme tady za Pepínem do Biofilmsu. To mám tady natočit takhle. Biofilms, nějakým způsobem. Musím zavědět. A jsme in. Takže Pepa mi vlastně půjčí objektiv na mojí SV, prostě na mojí kameru. Jsem si dal do Pepa, už ani nemůžu mluvit. Každopádně mi půjčí objektiv tady z Biofilmu a bude to krásný. To přijde jak hrozný chuj, že tady natáčím video, ale to pro content, takže čau. Už je dokud to youtuber žiju. Tak jo. Jsem se rozhodl, že budu youtuber, víš Topy? Influencer nebo youtuber? Obojí. Já budu influencer na YouTube. Jo. Penis. No, tady mám ready? Akorát. Proto třeba to by si tak občan. A potřebuji si založit na tomhle telefonu účet. Takže budeš muset dát do píči. Prdele, tak nevím. Tak včera už jsem tohle stihnul. Ale každopádně po pivku a po vyzvednutí objektivu tak jsem šel domů, dali jsme si pár s klukama a pak jsem nějak úplně jako vytuhnul. Každopádně máme tady nový den, odletový den. A teďka dovedí nějaký bordel. Si dát kafíčko a asi míchaný vajíčka někam. Asi do Srnek kam jinam. Takže ještě jsem se měl hlavu, takže jsem tak mokrá slepice. To nevadí, jo. Takže tak, rozhodl jsem se, že vám řeknu. Na Smíchově není problém jako natáčet na tady ten styk takhle před sebou nebo dělat, že se natáčíte. To není vůbec vystoupení z komfortní nebo z nekomfortní zóny. Na Smíchově je problém ten, že když se takhle natáčíte s kamerou, že vám nikdo může ukrást. To je ten problém. Vůbec nejde o komfortní zónu. Možná jde o komfortní zónu v tom, jak jste rychlí běžci, no. Takže dobíhat někoho je takový trošku nepříjemný. Když si dát míchaný vajíčka do Srnek s filtrem, tábou je nabitý, takže to je v pořádku. Voholil jsem si vousy, takže tam to je v pořádku. A den může začít.
Look at this beauty. Ranní idylka. Mezi srnkama. Nejlepší kavárna. Tady. Ever. Dáme snídu, pak asi pobalím a nějak se dáme dohromady, no, psychicky. Což znamená, že si zahraju si na počítači. A budeme rady, no. Ještě musím zbydit bráchu, protože jsem tam byla, ještě spál, nechápu. Ale jsem nemohl spát vůbec. Jsem nervózní jak 13 před koncertem Justina Biebera. Tam je těsno. Tak přijel pro nás Bieber. Ahoj rodičové. Čaj. Budete na videu. Ty děláš takovou jako cestovní tour, jo? Vlogísek dělám. Okay, Vlogísek? Vlogísek. Každopádně dnešním sponzorem videa je Foodvelo. Takže díky moc za spolupráci a že můžeme dělat to, co děláme. Tokyo Tower shining through the trees. Crossing Shibuya, what a sight. Konnichiwa starts my day just right. Ramen bowls filled up my soul. Creates and soji feeling whole. First time seeing cherry blooms. These memories will never leave the room. They are adventure. Vůbec nemusí být nervózní. Každopádně už jste viděli, mě už znáte, ale vůbec jsem vám ještě nepředstavil, kdo letí vlastně se mnou. Tak je to Michal, ale možná ho znáte jako a.k.a. ST, nebo Megamind, nebo Shadow Murloc. Pokud znáte jedno z tady těch jmen, tak jste fakt OGs. Ahoj Míšo. Ahoj, zdravím. Jseš nervózní? Už jsem si dal neurol, takže... Už si dal neurol, takže už je dobrý. Každopádně máme s sebou poměrně dobrou zásobu tabáčku. Je to není. Přes letiště jsme se, přes tu kontrolu jsme se dostali celkem v pohodě. No, Míša se dostal v pohodě, mě kontroluje na drogy. Já jsem procházel tou bránou a začal jsem pípat jak zmrt. A on to se mi rozeběh jako sekuriťák, jak říkám, bude se tím řetízkem. A on, ne, tak si vytrhněte tričko a ukažte prstíky. Já říkám, tak dobrý, to je prdeli. Jarodomo. Prostě hrozně těžký život influencera. Chtěli podpisy na letišti ještě. Není co se dá dělat, takže pánové jsme nepůjčili nabíječku, protože máme špatnou, nebo teda on chtěl jinou, takže tak. Chceš ještě něco říct? Asi ne, já si myslím, že tento let bude plný zajímavých okamžiků, zajímavých zážitků a naplněných snů a spousty kočkoholek. Tohle asi budu muset střihnout. Ty vole, jo. Vidím ho v kameru, vole. Tak to je pecka, ty vole. Cože potřebuješ? Byla tohle. Tady vedro expert. Podec je vysraný. Ale dobrý. Skvělý. Tak zatím, v Kodani. Jak poznáte, že jste v Dánsku? Nice. Tak jsme to zvládli. Mě teda bolelo ucho jak zmrt, ale šampion byl dobrý, takže jsme zvládli tak v pohodě. Mega úspěšný. Teďka se jdeme tady motat z toho Kubenhaven letiště a dobrý jeď. A tak, takže to je Dánsko, tady je vedle nás 7-Eleven. To byl náš kapitán. Opustil tohle jako první, takže
jsme tady, musíme se nakonat toho letiště. A trošku mi bylo ucho, ale na pohodě. To mi dá i 7-Eleven coffee machine. To je bylo hrozně. A brach byl taky dobrý, takže jsme tady docela nabitý. Rámeno to díl. Rámeno. No, tady mají smoking, no. Jakože... Kámo, ten neon? Jakože mega hipster shit prostě. Každopádně tady to už je hrozně čistý, moderní, takový úplně nádherný. Jakože to se vůbec nedá s tím naším Howlem srovnávat. Tady úplně prostě to jako... Pokud to na to. Tady nás borec předjel, nám hodil slušný záda. Ty když mě vždycky tak kámo, si můžem chytnout, ale se vezme píči. Tak příště musím vždycky, ale prostě ta lunch nahoře. Dnes to bude vidět, jo, ale prostě... To je steakhouse. Steakhouse, prostě ty vole, steakhouse. Dánsko. No, jsme prošli tak 2 km a furt jsme na letišti. Tam říkám walkingu. No, Je to zleva. tu vole, hele, rančili, jo. No, jakože... Já si myslím, že bych tu noc na tom letišti klidně přežil, vole, si myslím. Jo, si myslím, že to je Jako tady moc pěkný, vidí jsme tady. ale teda mě musím říct, že ty věci není otevřených teda jako upřímně. Že to není otevřený? Po té věci, no. Jakože chápu, že je pozdě, ale jakože jsem čekal, že nebo spíš jsem se jako myslel. A tak 7-Eleven, no, to je otevřený. Ty vole, Pájo 7-Eleven. Ale to není ten japonský, takže to se nepočítá, chápu. Kurva, jsem se nerozbil. Krásná manželská postel. Bude něco aspoň? Pokuším vám se? Zamčený dveře? OK. Tu bylo pěkný. Nechci chodit v botách, ale... Room tour, dobrá. Počkej se šlo. Ikea. Jdeš? Švédská vola. No jasně. Tak jo. Výhled? Víme hovno. Kodaň fajn. A jdeme spinkat. To nás čeká velký den zítra. Takže jsme tak krásně dobrou. Takže dobré ráno. Jsme tady v zastávce Ryusu. Já dokážu někdo vyslovit. A teda aspoň my dva zvyšou. Jdem se najíst do kavárny, kterou jsme tady našli kousek, protože nám to letí asi za 6 hodin. Furt jsme odbavený a furt nemám podaný daňový přiznání, takže dneska bude kámo pro mě dost psychicky náročný den. Každopádně jdeme se na dobrý kafičko, včera jsme přiletěli celkem pozdě, takže jsme se ani nesměli nic koupit k jídlu, takže máme hlad jak smrt, teď. Míša úplně hlad šel. Já už ani nevidím. takže tak, když se jdeme najíst a to bude dobrý výlet. Jak modřeme. Naše snídaně. Velíčka, kafíčko. A jsme v kavárně, která se jmenuje Original Coffee. Mega krásná kavárna. Tady prostě vám to ukážu okolo. No prostě fancy šmence, je to hrozně krásný. Pokud jsme s baristkou, letí do Koreji, takže říkala, že nám hrozně závidí, ale že tam bude za chvilku taky kousek, že pak možná poletí do Osaky. A jsou tady hrozně mega příjemní lidi a hrozně je to tady super. Takže v Koreji určitě jsem naposledy, to je fakt jako pecka. A no, kafíčko a jdeme na to. 他选择过的日子怎么吵都不会累，总是戴着帽子对着镜子 rock 80岁。如果再有下辈子，再听到说唱也会醉。我调好设备，转动音量，释放心脏。这世界上派对照到天亮，脚底发烫，所有光亮照在身上，只有站在这里听到纯粹的说唱。心底一直夸张，因为老子来自二个寨，因为不会为人处事，所以一直在圈外。坏人到处在，必须都去卖。如果崩杯都不动，还不如停下我上麦。Oh fuck。 电线，戒指止不住万分爱，早就对挂吞的歌词失去那期待。
Made it. Tak mám Baťovu zapadlou, že jo? Tak jo. Room udělám zítra, room tour bude zítra, protože jsem hrozně unavený. Jsme vůbec nespali, ať už v Kodani, tak ani v Tabalická, to je hrozný. Začalo nám tady pršet v Tokiu, takže zítra to bude v takový větší plný energie, ale už jsme v Japonsku konečně, takže splněnej jsem. Zítra ho už ještě víc prožívat, takže se na to mega těším. Budeme se nakupovat nějaké oblečení a nějak se dát dohromady. Takže zatím dobrou. Čau.